Dámy a pánové, vidíte tu dnešního dalšího videa a dnes tu máme hru Game Developer Tycoon. Nicméně máme tu novou sérii, před několika dny nám skončili Steam Summer Sale neboli obrovské letní slevy na Steamu, které trvaly od 11. do 21. června. Já jsem si na tu dobu koupil asi okolo 6 až 8 her, teď to přesně nemám v hlavě, kolik jsem si ji koupil, ale je mezi těmito hry je několik her, nebo spíše většina, které bych určitě chtěl postupně udělat nějakou herní sérii, nicméně já teď si začnu prázdnit, že 2 až 3 série bych klidně začal točit, postupně bych to dával a každý den klidně 1 až 2 videa bych určitě chtěl, aby jsme to teďka trošku rozjeli. Opět a máme tu hodně zajímavých her a mezi první hrou je hra Game Developer Tycoon, takže budeme mít své studio a budeme vytvářet hry, pokud se nám to tedy povede, nicméně jdeme do hry. Tak a co nás tedy uvidíme, co nás čeká? Vítejte v Game Developer Tycoon, v tomto obchodním simulátoru jste přeneseni zpět v čase do dob začátku počítačové revoluce, abyste začali vést svoji vlastní herní vývářskou společnost. V následujících 35 letech budete budovat společnost svých snů, tvořit největší hity, získávat fanoušky a stanete se jedním z nejlepších na trhu. Nejprve je ale nutno svoji společnost pojmenovat, takže jak dáme, dámy a pánové, jméno naší společnosti Gra, něco na Gra, určitě bych to chtěl. Dáme začít tak, dámy a pánové, Gradun, to je se něco jako prostě Gradun, společnost herní studio Gradun, no možná se vám to nebude líbit, ale mě to napadlo teďka rychle, abych se nemusel zdržovat a bylo to hotovo. Nicméně, máme tu na výběr nějaké vlasy našeho herního vývojáře, já bych například Tito, to vypadá nějaký prostě ten borec ze 70. let a dáme mu nějaký super svetr, například tento proužkovaný modrý, dáme pokračovat. Protože jste už hru před naimplementem všechny hry z typy předešlé hry, ne. Já chci úplně novou hru, dámy a pánové. Já jsem to hrál předtím asi tak 5 minut, nebo Ogarden Bookets tak 10 až 15, takže jenom jsem se tak rychle zběhl, no ale sérii mám až tedy teď. Co nás tady bude čekat? Určitě budeme chtít vytvořit novou hru. A hra číslo 1, to by asi, nevím, jako dáme a pánové třeba nám cyklat závodní hru, protože ty zombie hry asi v té době ještě nebyly tak úplně, nevím jestli, no, nemůžu ji přejmenovat, nebo můžu? No, chtěl bych teda trochu víc přejmenovat, a dáme, takže závody dáme třeba rally, jak se píše 7, dáme rally už bylo hodně, nějakou závodní hru, vymyslete dáme pánové. Need for Speed, dámy a pánové, budeme vytvářet Need for Speed, jsme z EA Game Studio a budeme vytvářet, dámy a pánové, před 30 lety první Need for Speed. Zvolit žánr, bude to akční žánr závodní a zvolíme si platformu, máme tu buď dvě platformy, máme tu platformu G64 a platformu PC. Náklady jsou 20 000 na G64 a na PC jsou 5 000, ale já dám radši těch 20 000, protože aby to stálo za to. Závody, akce a na G64, OK. Dáme 2D grafiku, protože závodní hra v textová, to by se mi asi moc nelíbilo, měsíční náklady. Vidíte, že nám nahoře tam do něčeho skáču nějaké bubliny. Tady vidíte časové rozložení, takže engine úroveň 1, hratelnost úroveň 1 a příběh úkoly úroveň 1. Ale co dál, dámy a pánové? Máme tu nějakou hratelnost, příběh, úkoly, vidíme, že nám to tu skáče do všeho možného. Need for Speed, vývojová fáze 2, takže máme tu opět ty úrovně. No a co bude dál? Náš borec nám to tam sází a bubliny nám naskákaly. Vývojová fáze číslo 3, vidíte, že nahoře máme teda nějaké ty bubliny a máme tu 4 chyby. Design 7, technologie 7 a výzkum 16. Super! To jsme chtěli. Takže v hotovosti máme 19 000, máme teda zatím 0 fanoušků a vidíte, že náklady minus 8 000. A já si myslím, že do toho můžeme rád asi dokončit. A tady se nám ukazují získané zkušenosti. Je připraven. Engine, hratelnost, příběh úkolů, dialogy, plus jsme zatím v plusu, ještě jsme v plusu, uměl i ten design světa, grafika, zvuk a gradinov je plus 120, když je to červené. Dáme,
tam dáme barva, máme nulachy, takže dáme vyrát hru a uvidíme, jestli budou nějaké přijít. První hodnocení naší nové hry Need for Speed jsou tady. Koukneme se na to. Máme 3 Black. Máme teďka číslo 5. Má své kouzlo, dáme pane, my máme své kouzlo, tak to je úplně super. Občas zábava. No takže další super. A máme další a to je něco tomu chybí, no takže takové různé. Novinka. Gradun, čerstvě začínající společnost v herním průmyslu, vydala svoji první hru Need for Speed. Hra sklidě od renesantů střídme reakce. Směrávají, co dalšího Gradun v budoucnu představí. A už se nám začínají prodávat. Už si máme 1,840 kusů hry Need for Speed se prodalo. Což si myslím, že je pěkné číslo, ale číslo nám nadhodně stoupá. No a už jsme na 3,4, no konce na 4, něco hodně, 5,2. Wow, začíná se na to nádherně střídat, dokonce už přes 6000 kusů se tohoto NFS Need for Speedu prodalo. Nenapadl mě svůj název, ale potom další hry, už budu chtět nějak sám si dělat názvy. Teďka jsem dal prostě něco, co mi napadlo. Závodní hra, prostě Need for Speed. 7,5 000 kusů už je prodáno, což je nádherné číslo na naši první hru, kterou jsme vytvořili v této garáži s autem, s plachtou, se skřínkami, se starým počítačem, s chlápkem jedním, který tuto hru vytvořil s nějakými poličkami a blablabla. Prodaný tvořivý obchod skončil, prodalo se 8157 kusů s tržbami 57134, což si myslím, že je pěkné. Wow, nejnižší studio marketingové prokazuje, že Gover do G64 je stabilním nejprodávanějším konkurentem v oblasti osobních počítačů. Zákazníci dávají přednost nižší ceně, lepší dostupnosti a svobodnější konfiguraci hardwareu před domácími počítači. Odborníci tvrdí, že by to mohlo předznamenat konec konkurenčních výrobců hardwareu. No, zajímavé. Nicméně máme 44 000, což je super na naší první hru. Ale asi to bude potom, že jsem chtít nějaký nový projekt. Měsíční náklady minus 8 000. Vidíme, že Boris tam teďka nic nepíše. A jsme teďka na hotovosti 36,1 000. No a bude to asi postupně chtít určitě nějakou novou hru. Vygenerovat zprávu, že výzkum, dáme výzkum, dáme panové. A dáme nové téma. Já bych chtěl tam příklad dát nějaké nové téma a dáme si třeba něco, ne, zombie nemůžu, moda, zákon, armáda. Dáme si armádu, dáme parové. Uvidíme, dáme začít výzkum, vidíme, že nad naším výzkumníkem nahoře je nějaká statistika. Musím to tam načítat a teďka nám víc průmyslové skladej. Podle větší plánu japonského společnost Nintendo vytvořila svou vlastní domácí herní konzoli. Nintendo je známe především svou populární hrou Donkey Kong. Wow, pozor. Mnoho odborníků z odvětví pochybuje, že by se domácí konzole prosadil, a jsme zvědaví, s čím Nintendo přijde. No tak to jsem taky, ale zajímavý, s čím Nintendo přijde. Wow. Výzkum dokončen. Úspěšně se vyskoumali nové téma armáda, takže my si vyskoumáme něco armádního. Dáme třeba nějakou hru Czech Arma. No, úplně to Czech Arm, to byla arma, tam by se trochu, no prostě něco si vytvoříme, uvidíme, jaký to bude mít výzkum. Dáme vytvořit novou hru, teďka by to byla hra číslo 2, takže dáme hru s Czech Arm, to bude, no je to zajímavý název, ale nic mě nevím, takže téma armáda, zvolit žánr, mohlo by to být třeba, no co by to tak mohlo být, dámy a panové, dáme simulátor, prostě armádní, akorát že to nemá armáda, to Czech Armor. A zvolíme platformu, dáme to opět na tu G64, s kterou se nám docela povedlo. Grafiku dáme opět 2D a už se nám to zkouší, už nám jdou, a už máme o 2 chyby, takže vývojová fáze číslo 1, engineová úroveň 1, hratelnost úroveň 1 a příběh úroveň 1. Váš bankovní účet je v červených číslech. Naštěstí vám vaše banka dovolila přečerpat limit o 50 000. Ale buďte opatrní, pokud vaše konto klesne pod 50 000, krachujeme. Dámy a panové, nesmíme se dostat pod 50 000, protože potom bychom zkrachovali, a což by bylo hodně nepříjemné. Já bych sám chtěl dojít ke zkrachování. Vidíme, že chybí design 2, blabla, máme úroveň 2. Technologie 3, výzkum 11, ale už jsme minus 17 000. Samozřejmě jdou ty peníze teďka do té hry, takže ještě se možná do nějaké toho minusu dostaneme. Máme tu fázi další. No a my to budeme nějak... My zkusíme jít do té grafické,
teďka hlavně části, no uvidíme, co nám to tam prosadí, když budu přijít trošku do té grafiky. Nintendo se dnes rozhodlo oznámit svůj plán o vydání nové domácí konzole zvané TES a vyjde na začátku příštího roku. Konzole bude na kasetky a ovládat ji budeme pomocí speciální navrženého ovladače. No tak to bude super, dámy a pánové, nemyslíte, že Nintendo to bude zajímavé? Já si myslím, že bude zajímavé, dámy a pánové, Nintendo. A my můžeme hru, už jsme minus 30,9 feet, což už nám zbývá asi nějakých 19 000, takže už bychom tu hru měli určitě potom nějak dokončit. Chybáme teda naštěstí nula, ale vidíme tady, že náš župorec ještě tam pracuje, takže ještě jsou tam pořád nějaký chybí, takže ještě se tam prostě tvrdě na té hře pracuje. Já si myslím, že by ta hra měla být prostě dodělána co nejlépe. A máme tam další chybu, ale ještě ji snad dodělá nějak. No, dáme dokončit, dámy a pánové, uvidíme, co se nám povede. Získané zkušenosti, bonus, nový rekord, engine, úrovně nahratelnost, příběhové úkoly, dialogy, design úrovní, umělá inteligence, design světa, grafika, zvuk, nová hradinost, plus to osm, už je to trochu lepší. Dáme vydat hru, uvidíme, co tam bude jít, tak se naše hra budeme, už máme minus 46,9, takže už jsme hodně na hraně. První hodnocení nové hry Check Arm jsou tady, tak to mě zajímá, jaké je nové hodnocení. Nádherná, tak to je super, dáme pár, mám první hra teda zábavná, což je taky velice kladné, si myslím. Uvidíme, co bude, znám lepší, no to je takové, jako jo, ale dá se to ale prostě asi zda lepší a další. Občas zábava, no takže jako tím myslím, že to nemuselo být tak špatné. Nicméně teď se hlavně musíme dostat z těch krachů, protože 46 tisíc, to je prostě hodně. A my se z těch krachů musíme dostat, máme 4,4 tisíc už teď na začátku. Čeká nám slaví takový úspěch, že máme nyní 21 fanoušků, vidíte dámy a pánové, už máme 21 fanoušků. Ale vidíme, že se prodávají, naše hra se prodává neuvěřitelným tempem a už jsme na hranici 10 000, 10 000 a půl tisíc. Hatcher Arm dosáhla rekordního prodeju z více jak 10 000 prodaných kusů. Jde o důležitý milník v historii Gradun. Ale to neznamená, protože naše hra se opět zase začíná prodávat. Už máme 58 fanoušků. Dámy a pánové, Nintendo dnes vydává svůj nejnovější konzoli TES, takže máme tu konkurenci, nebo spíš novou herní platformu, na které možná budeme moci vytvářet hry. A my už máme prodáno 14 000 dokonce her, dokonce 14,5 a možná dojdeme i k 15 000 kusů prodaných. Což si myslím, že je neskutečné číslo, no a možná dojdeme i k 16 000, což si myslím, že už je neskutečné. A jak vidíme, dámy a pánové, naší hře se daří. A už to tady pomaličku klesá. Prodej Check Arm v obchode skončil, prodalo se 16 190 kusů s tržbami 113 000, což je opravdu nádherné číslo. Naše hra se nám, jak vypadá, tak docela podařilo. Získali jsme, dámy a pánové, dokonce 75 faroušků, což si myslím, že je nádhera. No a To by bylo asi pro naše všechno. Máme tady zase měsíční náklady minus 8 tisíc, což jako je teďka docela dobré. Jsme v nádherném plusu. Získali jsme za druhou hru 75 fanoušků, což je nádherné, i když musíme nadále zůstat v této garáži. No ale my se potom pustíme, dámy a pánové, do dalšího projektu a to bude projekt číslo 3. A to by bylo pro dnešní první díl ze hry Game Developer Tycoon všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přát do běru. A pokud máte nějakou otázku, napište to do komentářů. Nicméně já bych s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa. A já to ještě dám, já panové nezapomenu uložit, takže uložili jsme. Nicméně mějte se pěkně a čau.